byl ale fičák. Přilítla jsem na začátek jen tak tak. Ahoj, holčičky a kluci. Totiž, dneska byl v pohádkovém světě hrozně náročný letový provoz. No, jakože tam lítalo moc pohádkových bytostí. Málem jsem se srazila s čarodějnicí na koštěti. Budliky, budliky, letěli kolem mě králíci z klobouku. Tuk. Jo, a taky jsem potkala létajícího Čestmíra. Toho možná děti ještě neznáte. To je jeden šikovný kluk z pohádky, co opravdu, ale opravdicky umí létat. No, prostě na pohádkovém nebi byl dneska pořádný frmol, no to jste měli vidět. Fany, a jak by to asi holky a kluci mohli vidět? Umíte létat? Ne? Já taky ne. Takže létající čarodějnici nebo králíky jsme opravdu vidět nemohli. Ahoj děti, ahoj Fany. Ahoj Matouši, no jo vlastně, ale proč neumíte létat? Vždyť je to zábavné a rychlé. Když se holčičky a kluci učí běhat, skákat, šplhat, plavat, tancovat, určitě by se naučili i létat. No tak proč se vlastně děti neučí létat? No proč, proč? To já nevím. A kdo to tedy ví? Kdo to ví, odpoví mi na otázku, co je to za problém, obletět celou zem. No, tak kdo to ví? No, ten, kdo ví všechno, vševěd nějaký. Ano, správně, děd vševěd. Jasně, pohádkový děd vševěd, ten bude určitě vědět, proč se holky a kluci neučí létat. Voláme dědovi vševědovi a hnedka teďka. Jo, jo, voláme. Jak tak. To bylo, jo. No, tak co? No, nikdo to nebere. Ach jo, počkej, haló, zvoníme vám do ouška, voláme dědouška vševědouška. Nic. Možná, že už děda špatně slyší. Víš co, Fany? Tak to necháme ještě chvilku zvonit a mezi tím se podíváme na první pohádku. Och jo. Děd vševěd to pořád nebere a nebere. To snad se mu něco nestalo. Jejda, já jsem pro rychlou záchranou akci. Frčím do pohádky k dědovi vševědovi hnedka teďka. Dobrý den! Prosím, děd vševěd! Ahoj, Faninko, copak ty mě nepoznáváš? A proč mluvíš tak nahlas? No, protože asi špatně slyšíte, dědoušku vševědoušku. Nemůžete si tu čepici sundat? To je nápad! Ani nápad. Jenomže v té čepici totiž špatně slyšíte a pak neslyšíte, že vám zvoní telefon. Já slyším dobře, i ten telefon slyším, jen ho nezvedám. A proč? Jste přece děd vševěd, všichni se s vámi chtějí poradit. No právě. Koukej. Nejdřív stařenka mi vzala 3 zlaté vlasy, abych poradil plaváčkovi. Jenže pak se v pohádkách rozkřiklo, že děd vševěd prý všechno ví a všechno zná. A já přišel postupně o další a další zlaté vlasy, až mi na hlavě nezůstalo nic. No a tak jsem se rozlobil a řekl jsem stařence, že už nikomu radit nebudu. Já, to je ale škoda. No jenomže ono to neskončilo. Od té doby, co v pohádkách vynalezli taky telefony, tak mi všichni volají. Jenže já už nikomu neradím a telefon neberu. Neberu, neradím. A dědoušku, nebude vám líto, až budou všichni prosit o radu někoho jiného? A koho by prosili?
jen dět vše věd, všechno ví a všechno zná. Aha, opravdu všechno, jo? No tak to byste mi určitě poradil, jak se dělá největší bublina z bublifuku. Cože? Jakže? Víte, co je to bublifuk, že? Bublifuk je mi fuk, totiž jedno. No, přiznávám, to nevím. No tak já vám poradím. Koukejte, tady. Tak, vemte si to. Teď odšroubujte to víčko. Ano. Pořádně se nadechněte, jo, strašně moc. A ještě víc vydechněte, foukněte, fú. Páni, to je paráda. No vidíte. Neberu, neradím. Ale co když to je zrovna někdo, kdo potřebuje něco hrozně důležitého? Ach jo, já bych s dovolením ten telefon vzala. Jo, tak. Děkuji. Haló, tady u děda Vševěda. Tady tedy, no, Faninka Vševěda. Dobrý den, tady Spable. Prosím pěkně, můžete mi poradit, jak postavit sněhuláka, aby byl jako živý? No zajisté. To potřebujete 3 sněhové koule, mrkev na nos, 2 uhlíky na oči, kastrol na hlavu a máte sněhuláka. Jo, a taky potřebujete zimu. Děkuji pěkně, tak já si do toho podle té vaší rady pustím. Ano, ano, ano. Tak to se spolu musíme podívat, jak to tomu Spablovi půjde. To jsem zvědavý. Páni, vám ale narostly krásné zlaté vlasy, dědoušku Vševědoušku. To mám místo té čapky. Kuk! Rozhodl jsem se, že zase budu rozdávat své rady. A něco ti prozradím, Faninko. Ta moudrost není o tom, co máš na hlavě, ale tady, v hlavě. Aha. Tak, cože nikdo nevolá. A? Je, už. Ano, u děda Vševěda. Volá nějaký Matouš. Chce, abych mu poradil, proč se děti neučí létat. To je jednoduché, protože nemají křídla. Je, aha, to je vlastně pravda. No takže vidíte, že vaše rady dědoušku Vševědoušku potřebujeme pořád. Děkuji ti, Faninko, že jsi mi připomněla, jak jsou mé rady důležité. A já jsem ráda, že jsem zachránila další pohádku. Děti, mějte se fanfárově! Ahoj! Ahoj.